A bylo startováno. Cena dosťového klubu na 4500 metrů. 9 startujících. Nejrychleji odstartoval Emagu s žokejem Jaroslavem Miškou. Dále Čmelák, Sabion, Rubišov a Laspur. Ve středu pole Eliáš. Před ním ještě Čovany, Ronaldo King v tuto chvíli na poslední pozici. Malé zahrádky, poměrně svižnější tempo, samozřejmě sluníčko už tolik nepraží, takže jezdci se rozhodli pro rychlejší tempo a samozřejmě ten, kdo to tempo udává, tak je jako ve většině případů Jaroslav Miška. Tentokrát sedle koně číslo 6 Emagul. Na druhé pozici Rubišov, dále Sabion, Čmelák, následuje Laspur, Giovanni, Ronaldo King, Lamila a na poslední pozici se propadl Eliáš. Za lesíkem koně absolvovali suchý příkop. Emagu, Rubišov, Čmelák, dále Sabion a Laspur, Lamila. Giovanni, Ronaldo King, Eliáš mírně ztrácí na hlavní skupinu. Poplerův skok. Všichni bez problémů, Emagul stále na první pozici, Sabion druhý, ale na těch dalších pozicích je to hodně vyrovnané. Čmelák, Rubišov a Laspur, dále Lamila, Giovanni, Ronaldo King. Suchý příkop mezi přískami také naprosto bez problémů. Plot po krátkém úseku v Oranici. Ten jako první bude překonávat Emagul, za ním dvojice Laspur, Sabion, těsně sledována Čmelákem, který v tuto chvíli se posouvá na úroveň druhého koně, kterým je Sabion, s nepatrným odstupem na vedoucí čtveřici, potom čtveřice Giovanni, Ronaldo King, Rubišov a Lamila, překážka číslo 33, tentokrát v opačném směru, to je živý plot, který koně absolvovali hned po startu. No a pole uzavírá Eliáš. Koně máme na náměstí a jako další překážku budou absolvovat prodloužený taxisův příkop. Prodloužený taxis. Emagul, Laspur, Čmelák, Sabion, Ronaldo King, Rubišov, Lamila, Giovanni a Eliáš. Živý plot s příkopem. Opět čele s náskokem jedné délky Emagul. Čmelák na druhém místě, Laspur třetí. Následuje Lamila, Ronaldo King, Rubišov a Sabion. Giovanni a Eliáš v takovém pořadí koně absolvovali živý plot se skok. Živý plot, následovat bude steeplechase skok, ještě v tom levém oblouku, předtím než koně zaběhnou za lesík. Emagul, Ronaldo King a třetí Laspur, dále Čmelák, Sabion, Rubišov, dvojice Lamila a Giovanni. Osmička je dost kompaktní, Eliáš ztrácí a vypadá to, že Eliáš bude zadržen, ale nejsem si tím ještě 100% jistý, uvidíme. Zatím pokračuje v dostihu. Emagul stále na první pozici, příchop s živým plotem za lesem, Emagul, Ronaldo King, Čmelák, dále dvojice Lamila a Laspur, Sabion, Rubišov a Giovanni. Eliáš mimo záběry kamery, ale stále pokračuje v dostihu, takže to byl jenom krátký dojem. Velké zahrádky. Blíží se nám pomalu závěrečná fáze dnešního závěrečného dostihu. Emagul od startu ve vedení, Ronaldo King na druhém místě, Čmelák třetí. Je to stále hodně, hodně vyrovnané. Jediný, kdo více ztrácí, tak je Eliáš. Ronaldo King a Emagul, vedoucí dvojice.
Steeplechase skok na konci protilehlé rovinky, koním zbývá do cíle zhruba 700-800 metrů, ještě dvě překážky, dva steeplechase skoky, ten první v oblouku před cílovou rovinou, druhý na začátku cílové rovinky. Emma Gull a Ronaldo King se vzdálili svým soupeřům, na dalších pozicích jsou Čovany, Lamila, Čmelák, Sabion, Laspur, Rubišop a Eliáš se dotahuje na tu hlavní skupinku. Emma Gull se vzdálil Ronaldo Kingovi zhruba na tři délky a jako první bude točit do prostoru cílové roviny. Emma Gull odvodil celý dostih. Ronaldo King je na druhém místě. On je v cílové rovince, poslední steeplechase skok. Emma Gull, Ronaldo King, dále Čovany má také pěkný závěr. Čmelák se nevzdává, Laspur, tak ještě to bude hodně dramatické. Emma Gull, Ronaldo King, Čovany a Čmelák. Kdo z této čtveřice to bude? Emma Gull se nevzdává, Ronaldo King se snaží ještě zaútočit. Ronaldo King a Emma Gull, hlava bojí o vítězství v dnešním závěrečném dostihu. Bude to Ronaldo King, ano. Na druhém místě Emma Gull, třetí, Čovany, Čmelák čtvrtý. Eliáš a Laspur, dále Sabion, Rubišop, Lamila.